CS Film doporučuje. Jen tak kapánek. No, kapánek to bych mohla. Jedna z nejvýraznějších hereček českého předválečného filmu. Odjedu ale s jednou podmínkou, že budeš ještě jednou mohl. Blázníš! Chci tě mít. Vyděrači! Pak to řeknu tvému muži. Nebudeš mi kousí nežitost, řeknu mu to sama. Lávo, miluji tě, chci tě mít, musím tě mít. Zazářila v rolích potrhlých děvčat i v charakterních kusech. Nestratila jste náhodou hodinky? Ano, ano, děkuju vám mnohokrát. Jsem tak roztržitá, co chvíli něco ztrácím. Připomeňte si některé z nich. Láska je závrať, pane můj. Průzračná závrať nad řekou. Láska je měkký dotek pěn, jež mezi prsty protekou. Den s Natašou Golovou. Ne. Pane Kopfringl, račte, prosím, račte. 26. února pouze na CS Filmu. Rando, mně se ti dneska zdálo, že jsem byla filmová hvězda.